Ne, amore, lidi, čau. No more, Jožko, No? na tebe koukám, vole. No, more, koukej. Ne, more, ty jsi nějaký zazobaný, ne? Teďkon ty dilino jedna, vole. Tak jako vypadám slušně, ne? Koky, prsteny, všecko. Biznisy jedou, kamaráde. No more, biznis jedu a ty já dostanu, vole, peníze z toho taky, vole. More. A ty pomáhal, ne, more? No, more, pomáhá si jako, jo, to je za ty trička. Víš, lidi more, objednali trička, more, byl z toho nějaký šušník, ale moc nemám peníze. Aha, more, a já si taky něco, Žaneta potřebuje peníze. More, víš, proč nahráme tohle video? No proč, more? Nahráváme, protože jsme vám, more, chtěli říct lidi, že my už máme prachy, my jsme si vydělali. No já nemám nic, more. No jo, more, to si vyser na to. Ale že my chceme teďko si odjet zát nějakou tu memopauzu, more, a odjet se někam za dovolenou. No more, já si taky aspoň jednu dovolenou. Vemu tě na No dovolenou. tak jo, more, no tak Hele, lidi, jedu na dovolenou, more. More, tak my jo. si dáváme pauzy, lidi, užijte si tady v těch Čichy, my po more pojedeme třeba do Kanáry. More Kanáry, tam jsou ty opálený baby, more. Jasně, hele, Jo. čubičky, všecko bude. A nemusíme se vracet. Nemusíme. Ne, tak to já budu radši, protože Žaneta mě teďko nemiluje teďko. More, dáme si pauzu, vy si užívejte tady v těch Čechy a mějte se krásně a Ferko. My jdeme za čubičkou. No, tak třeba vypíli ty lidi, já jdu na Kanáry jedu, more. Hele, more, neboj se, tam budou čubičky, všecko. No, more, a budou tam i černošky. Budou, a zapícháme si spolu. Tak jo.